České školy najdete po celém světě, neždy se v nich ale děti mají z čeho učit. Minulý týden školáci z Lubiny ukončili velký charitativní projekt Slabikář pro každého. Do českých škol na Ukrajině, v Srbsku i Rumunsku odvezli učebnice a sešity výtvarné potřeby, knížky a hry. Žáci 4. a 5. třídy už vloni poprvé uspořádali sbírku pro děti v Banátu. Nakoupené slabikáře, učebnice a sešity jeli svým českým vrstevníkům do rumunského Aibentálu osobně předat. Letos projekt rozšířili a půl roku připravovali benefiční akce a sbírku pro další 3 české školy v zahraničí. Škola uspořádala charitativní koncert, který proběhl v únoru letošního roku, kde vystupoval zpěvák Voxel. A potom jsme vydělali ještě peníze na svačinkových dnech, kdy jednotlivé třídy udělali pro jiné děti ve škole svačinky. A když se to všechno sečetlo, tak to bylo přes 20 000 korun a dalších 20 000 korun nám poskytla nadace VIA a nadace Karla Janečka. Takže celkově se nám sešlo přes 46 000 korun. Aby se pomůcky a učebnice skutečně dostaly do potřebné školy, zajistila lubinská škola i převoz. První výprava s nákladem 100 kg učebnic směřovala koncem dubna do ukrajinského Žitomiru, do české školy v Malinivce. Zde úplně chybí učebnice pro české děti. První cesta, ta byla bez dětí, jeli jenom dospělí, jsme jeli na 5 dní na Ukrajinu, kde jsme do Žitomiru dovezli slabikáře a učebnice asi za 26 000 korun. Tam šla největší podpora, protože tam toho chybělo nejvíce. A celou akci ještě podpořili teda místní rodiče z Lubiny, kteří do školy nosili nové hry, nové knížky i učebnice. Poté, co úspěšně proběhla předávka učebnic na Ukrajině, následovala druhá výprava. Ve středu 3. května vyjelo 36 lidí, z toho 13 dětí, do Srbska a Rumunska. Cílem cesty bylo jednak předat materiální pomoc, ale také osobně navštívit české školy v zahraničí. Vyrazili jsme ve středu, trvalo to 5 dní a 2 noci jsme tam strávili v tom autobuse. A potom jsme přejížděli a tam jsme spali v rodinách. Navštívili jsme školu Kruštice v Srbsku, svatou Helenu v Rumunsku a v Aibentálu Tisňové údolí. Kolem Dunaje, kde jsme viděli takové skály z autobusu a jak jsme přijeli do Aibentálu, tak jsme šli další den do dolu, kde se těžil antracit. Jel s náma pan farář, otec Jakub Vavrečka a v každém městě nebo v každé vesnici, co jsme tam projeli, sloužil mši. A jak jsme dojeli do Aibentálu, tak tam byla jedna slavnostní mše, na kterou jsme šli jako všichni. Trasa druhé výpravy tedy vedla nejprve do srbského města Bela Crkva, kde sídlí Česká beseda, pak do Kruštici, největší české komunity v Srbsku, kde se všechny děti setkali a společně si zaspívali před domem českého spolku. Následovala návštěva svaté Heleny, největší a nejstarší české vesnice v Banátu. Poslední zastávkou pak byla škola v Aibentálu. Kontakt českých lidí z krajiny přijde velice přínosný a to, že vždycky se hodí nové pomůcky, nové učebnice a scháníme to všude možně, kde se dá, tak to bylo hrozně příjemné, že nás oslovili, ale hlavně je důležité, že jsme se navzájem viděli, že nás navštívili, že jsme je mohli provést naší školou, ukázali jsme jim, jak pracujeme zase my. Na to, že to byl první kontakt, tak to dopadlo dobře. No, škoda, že nebylo více času, škoda, že to bylo tak krátké, ale já věřím, že to nebyla poslední návštěva a že v kontaktu jsme, to znamená, že buď v létě, nebo třeba příští rok, nebo individuálně se k nám ještě lidé z této výpravy vrátí. Slabikáře, pracovní sešity, zpěvničky, leporela, také přenosný magnetofon a vše bude využíváno krajany, kteří docházejí v několika spolcích na výuku češtiny. Pomůcky jsem rozdělila mezi 4 krajanské spolky v Žitomírské oblasti, kde působím. Děti i krajané mají z učebnic nesmírnou radost a již je ve výuce používáme. Pro děti i dospělé byl připraven po celou dobu výpravy doprovodný program na téma místní památky, muzea, kostely, výšlapy a prohlídky zajímavých míst. V úterý 8. května byla mise naplněna. Projekt Slabikář pro každého zakončen a všichni se v pořádku vrátili domů.